tyhle záběry asi všichni znáte. Vinohrady, Pálava, sonberská architektura. Pro lahev, kterou jsme vybrali do soutěže, to si vypijeme, ale musíme jinam. Tu už totiž nikde nenajdete. Máme ji schovanou jenom u nás v archivu a pak ji možná má ještě pár šťastných obchodníků nebo vinotékařů. Je to Pálava z ročníku 2015 s označením VOC a je suchá. Je suchá a aromatická, tak jako Pálava bývá. A díky tomu, jak je vlastně výjimečná, se dostala i do tohohle časopisu. Časopisu Decanter, který běhá po celém světě. A díky němu se dostala Pálava, Sonberg, ale Morava a celá Česká republika na mapu vinařského světa. Právě proto jsme vybrali tuhle Pálavu do soutěže To si vypijeme. Pomoc našim vinařům je snadná. Stačí, když budete pít moravská vína.